Na Jablonecké přehradě Mšeno dnes nainstalovali plováky se solárními panely. Ty pomocí speciálního ultrazvuku pomáhají v létě eliminovat ve vodě toxické sinice. Voda tak zůstává po většinu sezóny vhodná ke koupání. A startujem. Super, odražte se bezva. Ještě tak půlku té vzdálenosti, jo? Tady na ten roh, ještě kousek. Kyslík 9,86. Teplota vody 23 rovných. Tohle, když vám připravím, tak vy si ho můžete vzít sebou a cestou tam ho zrovna přikotvit. Vysílače budou umístěny zhruba 30 cm pod hladinu. Upozorňovat na ně budou pontony se solárním panelem, který jim dodává energii. Místa byla vybrána tak, aby vliv ultrazvuku pokryl i pláže na obou březích přehrady. Jablonecká radnice za tento typ čištění zaplatí zhruba 400 tisíc korun ročně. Ty ultrazvukové vlny rozbíjí plynové měchýřky, které sinice uvnitř svých buněk obsahují. Dojde k úniku plynu a klesnou ke dnu, kde se vlastně pomalí jejich růst a vlastně znemožní se jejich reprodukce.